A s tím nemám žádné problémy, protože tohle je fakt smrát. Pičo fuj, ježišmarja, ježiši, pičo ty jsi na klobásu, vole. No, ano. Já si už jednou broňa. Ne, to ty já, ty vole. Ty no, já nevím, kde se to ve mně bere takové věci. No, do prdele, kurva, vole. Víš ode mě. Tady sere, fuj. Já ti vysvětlím, kde se to bere. Otevři si, vole, otevři okru. Tak je možný, že takhle sere a je bakalář. Ty mano, to jsou léta praxe. Ty pičo, nebo nezvy, z toho věku, že jo? Vítejte na Slovensku, 4.42. Myslím, že to bude i pohledat. To nevím, jak ho napisat. To není pravda. Dejte to znovu, ty. Počkej, já taky vás natáčím, tak něco udělejte pořádně. Tak počkej. Hej, to je vaše. Máte minus 6 bodů. Minus 6 bodů. Co to je, vole? Mario, pojď se jenom ukážit, kdy je skvělý nápis. Já ti no, už fotíš ty pičo nebo co? Jo, už fotím. Vladěl nemá malý foťák. Má. Nemá, no. A že mi trap... Už to je, ty vole. A to byste jako nějakou hlášku pořádno. Třeba mrdání do prdla nebo to. No a pak jsem to zintegroval a vyšlo to nula. Nerozumím tomu, ty vole. Zkusím se zeptat, ty vole. Ne, já jsem ti neupil. Ne, já jsem ti neupil tak z toho. Ještě nevím, jak se tomu říká na slovensku. Petere, když jsem zintegroval něco a vyšlo to nula, je to cajku. Tvoje. Já možná si pět. Máš víc. Já mám skoro půjde. Šňurečka, jsi šňurečka. Já myslím, že to stačí. Jo, ano, ty vole, ty jsi neodpovídal. Já jsem to hodil, vole, ty jsi nepočul. To je fakt, já... Co? No, tak pojď. Čo, u nás volčura. Čo, malá segra, to nevím, vole, ale... Co ne? Ne, ne, bezkáčka, zkrátka. Malý, takže tě neurazím, když tě nazvu... Čura, ale já jsem... Pojď, mě od těba neurazí nič. Ne, ne, ale a u holej? No, hej, to fakt nevím. Ne, to vážně nevím. Bimbás. Bimbásek ještě, bimbásek, to taky frčel. Bimbáska. Ne, a teď jde fakt jenom o tu slovenštinu. No počkej, jak keď masturbujem, tak s tou šuškou nerobím nic, že? Jo, jako... ale u Olek, fakt mi jde jenom o jazykovou bariéru teď. Jako nechám to šuška jsem nikdy neslyšel. Ne, a on se to nepoužívá jako vole teraz, to nepoužívám. Tak jo, tak dej můžu. Jelikož jsem muslimského vyznání. Salama alejku. Šukrán. Ale nit. Já jsem muslimského vyznání. Já jsem Žiži. Od Maďara. Kousek od Dunaje. Kousek od Polek. Jak si naběhal, kluk, že? Mě to zvedl nějaký skurvený Poljak. Co na to šlo? To bylo super, ale. To jsi fakt naběhal, kamarád. Co jsi čekal, že se stane mezi náma? Živolo je dobrá inženýr, živo.